Vážení diváci, na záběrech právě vidíte hru Star Wars Miniatures Game, kterou nám přináší firma Fantasy Flight Games a většina z vás určitě dobře ví, že Fantasy Flight Games nemá špatné hry. Každopádně miniaturkové hry mají svá úskalí. Star Wars Miniatures Game vám přináší v základním setu několik válečných lodí ze světa Star Wars, jejich karty statistik a je pouze na vás, jakým způsobem si svoji sbírku rozšíříte a hru obohatíte. Jsem opravdu velmi zvědavý, jestli se v České republice utvoří dostatečně silná komunita, která tuto hru udrží při životě. Samozřejmě svět Star Wars je zajímavý, je pestrý, má spoustu fanoušků, ale už jsme tady měli figurkovou hru Star Wars od Wizards of the Coast, která neuspěla, takže budeme držet X-Wingu palce, aby to prolomil, změnil.